Jarní rovnodennost. A je tu už rovnodennost jarní. Proudí více energie solární. Přichází doba vhodná na hraní a s ní i období beraní. Vnitřní kompas třeba naladit, s jarem svou energií omladit. Nové boty pro svou cestu nasadit a nad ničím se netrápit. Vysyp z hlavy všechny brouky, které jsi tam nosil třebas i roky. Novou esenci dýchej i velkými loky. Kráčej pomalu a zvažuj své kroky. Rozžehni v sobě plamen. Objev svůj zdroj, vlastní pramen. Ty jsi sobě nebeským chrámem. Naskoč na další dění, jež bude flámem. Spál batoh se všemi starostmi. Najdi cestu dokonalé snadnosti. Cesta vede za cennostmi, za tvorbou a hravými činnostmi. Nechej v každé čakře rozkvést květinu. Odpusť sobě, nic neměj již za vinu. Emoce měj jak poklidnou hladinu a pohleď v dáli na kvetoucí krajinu. Svůj dech vědomně vnímáme. Novou svěží energií snímáme. Ve svém středu rozjímáme a zvukům jarní přírody nasloucháme. Pramenitou vodou se proléváme. Přes byliny sílu načerpáme. Ve svěžím větru své tělo načechráme. V naprostém tichu sami sebe kolébáme. Zapusť kořeny, propoj se se zemí. Naplň se sluncem pro nové zrození. S jarem přijde i vlastní zjemnění. Tvá cesta je volná, stačí nacítění.